Takže čau lidi, vítám vás u dalšího videa a dneska bude nová série. Dneska budeme čekat na shop, až tady bude free. A jako nenatáčel jsem to sám, natáčel to spoustu youtuberů to už natáčelo. A dneska si teda tady koupíme ten Big Box a ten končí za 5 minut a 52 sekund, už jenom 50, takže mám tady Jackie už na 20 a já nevím, koupíme si teď ten Big Box asi a teda pak si půjdeme zahrát jednu hru a pak to už bude, takže já jdu na to. OK, nic tam není. PowerPointy na Edbita a dneska, škoda, že nemám na tady ten Megabox. A teda dneska bych si chtěl zahrát teda hodně s tím Nanim, kterýho tady mám novýho. A co bychom si tak mohli zahrát? Zahrajeme si, zkusím Brawl Ball. Já většinou hraju teda sola a dua, ale tak teď si zahrajeme Brawl Ball. Jakože tady ty eventy moc nehraju. Dneska jsem si dvakrát akorát zapl Game Grab a vyhrál jsem ho, což se docela divím, protože Game Grab je snad pro mě ten nejhorší event. A teda nebudu to tady jako mluvit a budu mluvit spíš ke hře tady. Takže máme tady Max Pam a Nani. Proti nám je teda taky Nani. OK, tady je Mortis, tak toho zkusíme vymazat. Ano, vymazali jsme. Tady rozbijeme bránu. Tak a teď. Jsme docela se uhejbli dobře. Pojď. Zkusíme znova Mortise. Ne, hodím to dopředu. A teď jedeme. Ne. What? Oni mě zabili, ne? Sakra. Aha, oni mě zabili. Tak to se mi třeba ještě nikdy nestalo. Tak už vím, co se stane. Ne! Tak nám taky to rozbili. Ne, tak to jsem měl v hajutinu. Škoda. Tak to je docela slabý na tom Nanim asi. To je jeho slabina. Tak. Máme teda. Max ještě neměla speedy, nebo měla? Tam Max ještě neměla utinu asi ne. Nebo měla? Možná asi jo. No, tak jsem umřel. Ale mám ultinu, myslím. Pem si dala vlastňáka. Dobře, já zajdu sem takhle dál. Jo, už mi dala speedy a já jsem zrovna kopnul ulti. Tak teď jsem třeba neviděl, kde je ta ultina, ale vůbec. Hodím to dopředu, ten míč. A nech. Pojď, Max. Pojď. Kamo, ten Mortis jsem zabil úplně totálně všechny. Tak měli málo životu, jako, ale... Ne! No, tak prohrá a... Já nevím, asi si už jednu hru radši nezahraju a... Já to tady teda střihnu a pak se teda uvidíme, až bude blízko ten shop. Takže zatím čau. OK, lidi. Tak jsem teda tady a... 6 sekund, takže já jdu do shopu a už to bude za chvilku a už to je. Takže free pavry na Franka, skin na Boa, ten tam už byl horu s Bou, GT Max, Agent P, jo, tady je ten skin na Karla, toho chci, to strašně chci. A jo, tady to tady zůstalo, pěkný.
Tak je, jako... Jo, tady ten. No to je jedno. A teda jdeme si asi vybrat Free Powery na Frankosáka. A... jo, to jsem vám chtěl ukázat. Já měl... když tak si to můžete přetočit, před tím shopem, si to můžete přetočit, jsem měl 1000 coinů. A když jsem to měl střihlý, tak jsem si updatenul 8-bita. Já prostě měl 1000 coinů, tak jsem hledal tady, ne? Tady vidím Nitu na 7, Kota na 7 a prostě tady třeba ještě Karla na 7. A prostě najednou tady vidím 8-bita, který je jakože na upgrade na 7. Tak jsem ho dal na 8. A jo, a za chvilku budu mít odemčený star powerky. A na 8-bita si to zrovna tak přeju. Takže jo. Ještě třeba jsem vám chtěl ukázat, ale to jsem mohl i v jiném videu, ale to je jedno, ukážu vám to stajcím. Se Karlem a Sandy. Určitě to asi všichni na to, co na tady to video koukáte, víte, že to jde. Takže s Karlem je to všechno jakoby s útinu, jo, prostě. Takže s Karlem si nabijete útinu a zapnete ji a dáte edit control. A teď můžete vidět, že tady si to můžete posouvat a teď můžete vidět, že ten Karl se netočí jakože normálně. On se točí trošku míň. A teď dáte save a normálně takhle jste, jo? Což mi přijde jakože hustý. A teda jdu vám to ještě ukázat na tu Sandy. Tak mám ultinu a teď vlastně, proč to házím tak daleko, laglo se, dáte ultinu a dáte znova, teď nevím, jak se to jmenuje, zapomněl jsem to, zmizí ultina a jste neviditelný, jo, takže tak. No a mohli bychom si ještě zahrát. Kolik nám zbývá? Jo, takže máme ještě teda jednu hru bych dal. Dáme to v duo, ne, já bych to dal v solo. A s kým si ji zahrajeme? Mohli bychom s Piper. Nebo toho 8-bita zkusit? Jo, tak dáme toho 8-bita. A já si dám ale na tady toho Bravel Ball, protože já to chci otestovat. A teda tak. Tak, kde je proti nám? Jackie, A Ems? No tak to jsme docela v problémách. Vylez se. Oh no. Sakra, tak to jsem použil třeba k ničemu, ani ten gadget, to jsem ani nemusel používat. Kámo, tak to je blbý. Ratatata! Kámo, ne! Co to bylo? What? Tak to si musíme dát ještě jednu, jako to nejde. WTF? OK, dobrý. Jsme tady a... Jakože tamto ta hra mě pěkně naštvala. Jakože protihráči jakože byli docela namakaný. A jakože moje teammatei tam jakože já nevím jestli byli AFK nebo co. Já jsem je jakože vůbec nesledoval. A jakože docela hrozný byli. OK, Bibina nevím proč nedala vola. Jo, já ji vlastně zabil. No. Wow. Dobře, Nany, mě zachránil. Jaj! Tak, zachráním se. Před Bibi zabiju jí!
dám sem míč na nimi. Co jsem domluvil, nemusel, teleportuju se radši. What the f? Jak dala tu bublinu? Cože? Kde se odrazila? Tak to byla dobrá ultina. Tak to... To jakože chválím. Okej. Okay. A všiml jsem si, že už nemám žádný gadget. Pěkný. Sakra, sakra, ne, ne, ne. Okej. Jakože... Už je přes 10 minut, ale... Ale já... Dám ještě pak jednu hru. V sole, protože jakože dneska ráno se mi mega třeba dařilo. Ne, sakra, já se nemůžu teleportnout! Ne, já se jenom spolíhám na gadget! Sakra! I kdybych ho měl, tak bych ho vyplejtval zbytečně. Tak to ne. Ne, neho. Bibino, ty jsi zlá. Dobře. Ne, Nani, ne, to si neměl dělat. Já nevím, k čemu to udělal ten Nani. Ty chceš jenom rozbíjet teď. No, vád, ten Nani je blbej. Ježíši Maria. Kamucu, tak ten třeba si vyplejtval lutinu úplně zbytečně. Proč běží bez míče, sakra? Kopnu lutinu. Pojď, Franku. O, Franku nedá. Pojď, Nani! Trif je! Jus, yes! Prosím, to musíme vyhrát. Ne, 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 Nani, Nani! Ne, Nani! Ten Nani je blbej! Kam tak oba Nani byli úplně jakože vyplý mozky měli? Tak proč nestřílel dopředu? Och jo. OK, jsem tady ve hře a bude to tentokrát showdown s Mortisem. Ona je mapa, myslím, že na ty, na... Ty vole! OK, nová hra a tam to se nestalo. Jako, co to je s tím videem? Ráno se mi tak s Jackie dařilo. Vat. Ráno jsem jí měl ještě na 18, co se s tom stalo? Proč vždycky na videa musím prohrávat? Ne, tak to ne. Ne, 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 nech mě! Ty vole! OK, lidi, teď to dohra... Aspoň dohraju s Darylem a doufám, že budu mít nějaký plusový pohárky, protože jakože to je hrozný dneska. Já nevím, proč po mně všichni jdou. Vat! To je jako hrozný. Už to vidím, že prohraju s 20-kovým Darylem. Tak to je mega blbý video tady to. Okej, okay. Střet je pro mě. Tam se střet je pro mě. Asi jo, Helene, to. Asi mi odpověděla už. Tak díky, no. O, tak ta Roza tu vůbec nečekala. Tak teď najedu na Nitu. Ne! Prdele, ty vole! To jsem posral zase.
tom Karlovi jdu. Cipni! Kam, počkej, ten gadget. Jakože ten gadget je k ničemu, nevím, proč jsem ho použil, ale... Počkej, tak to mě zajímá. Počkej, já potřebuji jít sem, aby... Ten gadget... Jo, kamo, tak to jsem si ještě nevšiml. Tady! Jdu! On má star power? Jo, vlastně. Jo. Kamo, to je ten, který má i ten skin, ne? Ten se spawnoval vedle mě. Chcípni, to máš za to! Já si věřím, že to vyhraju. Pokud ten bow nebude mít... Vím, že má star powerku, že nevidí dost do křoví. To nemá, teda... Ježišmarja, já taky mluvím. Takovou star powerku nemá. On má tu jinou. Cípni! Yes! Yes! Konečně! S Zerilem! To video se strašně natáhlo, o 6 minut. Ale konečně aspoň vin za to video. Už se těším, až budu mít aspoň těch 14 tisíc. OK lidi, tady to bude konec dnešního videa. Jako s tím Derylem jsem rád, že jsem vyhrál. Ale jakože za tady to video bylo to hrozný, ale natáhlo se to fakt jakože o hodně, takže... Nebudu to pokecávat, já se s vámi loučím a čau!